anime světě je podle mě plno anime, které mají romantický žánr, jen si jich lidi za stolik nevšímají. A nebo to jen není hlavní kategorie daného anime. Na romantických anime mě baví to, jak se každou chvíli objeví ty momenty, kdy vás to vážně zahřeje u srdce. Mám toho nakoukáno už celkem dost a ještě mě něco nezaujalo tak moc jako tahle show. Charisma postav, prostředí, situace a ještě k tomu chytlavý opening. Pokud jste si už přečetli název videa, tak už víte, o jakém anime bude dnes řeč. Takže ahoj lidi, já jsem Juka a vítám vás u recenze na anime jménem Toradora. Tohle anime má jednu sérii o 25 epizodách, přičemž každá epizoda trvá 24 minut. Tohle anime vzniklo mezi roky 2008 až 2009 a pracovalo na něm animační studio GC Staff. Režíroval ho Tatsuyuki Nagai, ale je založeno z light novel od Yuiko Takemiya. Tohle anime si nese žánry jako romantika, komedie, drama nebo i slice of life. Abych vás uvedla do děje. Hlavní postavou je Ryuji Takasu, mladý obyčejný středoškolák, který je ale obklopen partou zábavných lidí. Příběh se odehrává kde jinde než v Japonsku na střední škole. Postavy si prožívají klasický život japonských středoškoláků, doplněný i zážitky z jejich života. Ku příkladu, dny na pláži, letní prázdniny, Vánoce, lyžování, Valentín, školní turné, festivaly a nebo jen jejich časy po škole. Opening je pro nás Veeps dost důležitý, abychom měli nakonec co vyřvávat. Are you sure about that? A je to věc, kterou si takřka hned spojíme s daným anime. Když se nám anime líbí, tak se nám většinou líbí i opening. A i naopak. Můj názor na opening Toradory je ten, že to není jen minutka úžasné nabíjející hudby, ale také i malé vnoření do děje a ukázkou personality postav. Projeví se to hlavně na scénách, kdy mají postavy pár sekund pro sebe, a nebo když jen jdou v řadě za sebou. Taiga jde lehce naštvaně, něco jako časovaná bomba. Ryuji mu na jeho chůzi moc nesejde. Minorin se pohybuje zřejmě energicky. Kitamurova chůze je zpřímená a Ami se snaží nejperfektněji, co jen to jde. Postavy. Něco málo už vám bylo o postavách řečeno, ale pojďme si rozvést lehce hlouběji. Ryuji Takasu. A neb hlavní postava tohoto anime je modrovlasý 16-letý průměrně vysoký středoškolák. Má poměrně zajímavý typ očí, které jsou lehce zastrašující. Říká se jim senpaku a v životě mu dělají menší problémy. Ryuji žije jen s maminkou, toho ale naučilo být soběstačným. Baví ho vaření a uklízení. Na škole je známý jako jediný člověk, který dokáže skrotit kapesního tygra, což je přezdívka pro Taigu. Někdy to dokáže být ale pořádný oříšek. Taiga Aisaka je 143 cm tsundere postava, což se projevuje výkyvy nálad a neustálým mlácením hlavního hrdiny. Jelikož je Taiga poměrně menšího vzrůstu, dělají to problémy v tom, že vypadá mladší, než ve skutečnosti je. Její přezdívku kapesní tygřík si vysloužila kvůli svojí výšce. Taiga je poměrně nepořádný člověk a má sklony k bordelářství. Také má tendenci chránit své přátele, kvůli kterým by se dokázala i poprat. Další postavou je Minori Kushieda, růžovovlasá energická postava, která je nejlepší kamarádkou Taigy. Hraje softball za školní dívčí tým. Minori se věnuje hodně brigádám, aby si mohla vydělat na sportovní univerzitu a dostat se do národní softballové ligy. Minori je neskutečný žrout, co z ní udělalo takzvanou bojovnici s dietou. Jak už víme, tak je velmi energická, ale také je to pečovatelský typ dívky s vysokým cítěním a pochopením pro ostatní. Yusaku Kitamura je druhý kluk v naší pětičlenné partě. Má lahvově zelené vlasy a brýle. Kitamura je viceprezidentem studentské rady a také prezidentem třídy 2C, kam chodí do třídy i zbytek party. Také je kapitánem softballového klubu. Jeho nejlepším kamarádem je Ryuji Takasu a jeho kamarádka z dětství je Ami Kawashima. Kitamura je velice chytrý hoch, je pilný, urovnaný, prostě takový správňáček.
A poslední členkou hlavních hrdinů je Ami Kawashima, modrovlasá dívenka s tmavě modrýma očima a atraktivním vzhledem. Navenek působí velice zdvořilým a příjemným dojmem, avšak je to pouze přetvářka pro velice sebestřednou a sobeckou dívku. Věnuje se modelingu a je poměrně slavná. V seriálu se ukazují i její problémy se stalkery, kvůli její známosti. Sama o sobě si myslí, že je nejvyspělejší, i když je ve stejném věku jako ostatní. Pojďme se teď věnovat animaci, která mi přijde průměrná, ale na tehdejší poměry byla považována za nadstandardní, což pro potřeby příběhu bohatě stačí. Zápory. Ale vážně, i když je to moje nejoblíbenější anime, to z něj nedělá dokonalost sebe sama, má i své stinné stránky. Například můžeme hovořit o občasně přehnaných reakcích postav nebo přílišné zamotanosti některých mezivztahových situací. Nikdy se mi povedlo zamotat se do příběhu natolik, že jsem si epizodu musela zhlédnout znovu, anebo se zeptat přátel, jak danou situaci pochopili, což se mi zas tak často nestává. No a závěr? Shrnutí je asi takové. Toradora je příjemná oddychovka, pro kterou je lepší nezhlédnout jí během jednoho dne, ale rozložit si ji aspoň na týden. Nebudu vás tady přeci přesvědčovat nějakým číselným hodnocením, jen abyste se ke konci dozvěděli, jestli ho máte opravdu zhlédnout či ne. Tohle by bylo k téhle recenzi vše. Doufám, že se vám líbila. Pokud ano, můžete mě podpořit lajkem, anebo hezkým komentářem. To jen vždy potěší. Mám vás všechny moc ráda. Těším se na vás zase příště a ahoj!